Harry Potter toho ve svém životě zakusil opravdu hodně. Když mu byl jeden rok, jeho rodiče byli zavražděni a on jako zázrakem přežil smrtící kletbu největšího černokněžníka Lorda Voldemorta. Následně se o něj starala rodina Dursleyových, ovšem život u nich nebyl žádné peříčko a mladý Potter tak zažíval 10 let nepříliš šťastného dětství. Z jeho nepříjemné situace ho dostal dopis ze školy čar a kouzel v Bradavicích, do které začal chodit v září. Ta se stala jeho skutečným domovem a zpravidla ji neopouštěl až do letních prázdnin, kdy se musel vrátit do nenáviděného domu číslo 4 v Zobí ulici. Proč tomu tak ale bylo? Jaký byl skutečný důvod, že Harry musel minimálně letní prázdniny trávit u svých příbuzných, když by se o něj rádo postaralo spoustu kouzelníků a čarodějek? A proč musel prožít 10 let v nepřátelském prostředí, aniž by tušil, že má kouzelné schopnosti? Na to těm, kteří netuší, odpovím v dnešním díle série Potterova hodinka. O tom, že chlapec, který přežil, a ne, nemám na mysli Mikýře, který vyhrál Survivor, bude trávit své první roky života v domě tety a strýce, pochopitelně rozhodl Albus Brumbál. Samozřejmě se objevilo mnoho kouzelníků a čarodějek, kteří byli ochotní se o chlapce starat. Vždyť se o něj přímo před zničeným domem Potterových v Godrikově dole rovnou přihlásil Sirius Black, jeho kmotr. Ten se na místo vypravil stejně jako Hagrid, klíčník a šafář z Bradavic, který malého Harryho zachránil z trosek, měl ale jiné rozkazy než ho nechat Siriusovi a později na jeho motorce odvezl chlapce na místo určení, před dům Dursleyových. Albus Brumbál měl totiž hned několik důvodů, proč se rozhodl chlapce zanechat u jeho příbuzných, i když tušil, že ho odsuzuje k několika dlouhým letům utrpení. Petunii znal díky její sestře Lily a věděl, že na ně celé dětství žárlila, protože se na její mladší sestru upřela pozornost rodičů díky jejím kouzelným schopnostem. Petunia chtěla umět to stejné co sestra, ale zkrátka tohle nadání neměla. Proto si Lily znenáviděla a později si našla takového muže, který už z principu odmítá cokoliv neobvyklého a něco jako kouzla jsou pro něm synonymem bláznovství. Brumbál věděl, že ani jeho dopis, kde žádal, aby se o Harryho starali jako o vlastního, nejspíše neobměkčí uražené srdce Petunie a nesnášelivost Vernona už vůbec ne. Měl ale i jiné důvody, proč chtěl, aby Harry mohl přebývat v domě své tety, ale k tomu se teprve dostaneme. Profesorce McGonagallové ten večer prezentoval pouze obecné důvody, které zvážil při výběru Harryho budoucího života. Kdyby se Harry jako malý chlapec ocitl ve světě kouzelníků, okamžitě by se na něj upnula pozornost všech a byl by oslavován jako hrdina. A to samozřejmě malému chlapci mohlo totálně poplést hlavu. Proslavil se ještě dřív, než se naučil chodit nebo mluvit, a taková popularita by z něj mohla udělat úplně jiného člověka, než jakým byl po dětství u Dursleyových. Paradoxně by ho to mohlo poznamenat více, než život v nenáviděném domě. Brumbál také pochopitelně zařídil, aby byl Harry alespoň částečně pod dohledem, a v tom mu pomáhala paní Figová, motácká sousedka Dursleyových, která Harryho občas hlídala a mohla tak Brumbála informovat o všem možném. Když se pak Harry definitivně dostal do kouzelnického světa, pozornost okolí nevnímal jako něco zásadně pozitivního a měl pocit, že si ji nezaslouží. U něj se prostě nedostavil ten pocit výjimečnosti, který by mu na mysl mohl přijít, kdyby odmalažil ve společenství kouzelníků. A jako skromný chlapec si mladý Potter vážil přátel a života ve škole, která se stala jeho novým domovem. Ředitele školy vnímal jako svého hrdinu a velmi rychle přilnul na jeho stranu. A právě i toho si přál Brumbál docílit, protože tušil, že Harry bude muset být součástí všech jeho plánů na definitivní zastavení Voldemorta. Musíme tedy říci, že celé jednání Albuse Brumbála bylo velmi vypočítavé. A když se na to podíváme zpětně, působí až trošku sociopaticky. K chlapci, který přežil, si samozřejmě vytvořil nějaký vztah, měl ho rád a opravdu mu na něm záleželo. Celou dobu si ale uvědomoval, že všechno spěje k tomu, že se bude muset utkat se svým největším nepřítelem a dost možná i zemřít. K tomu, aby Brumbál mohl cokoliv takového plánovat, ale potřeboval, aby byl Harry co nejdéle v bezpečí. I když obecný pohled kouzelnické společnosti byl takový, že je Voldemort pryč a dokonce i Severus Snape se domníval, že je chlapec na dobro v bezpečí, Brumbál už tehdy věřil své teorii o Vitálech a domníval se, že se vyvíte, kdo vrátí. A jak se ukázalo, měl pravdu. I proto potřeboval chlapce udržet v maximálním bezpečí. A i když byl Albus jeden z nejlepších kouzelníků na světě, domníval se, že ani jeho nejlepší kouzla a zaříkadla by nedokázala Harryho ochránit lépe, než kouzlo, kterým ho zaštítila jeho matka. Tohle nám ukazuje, jak starobylá magie, kterou vlastně současně kouzelníci ani příliš nepoužívají, může mít neskutečnou moc. Brumbál byl schopný ovládat kouzla, kterými dokázal ochránit celou školu, zabezpečit Bradavice před přemisťováním, před útoky, no prostě zvládal ochránit obrovskou budovu,
ale stejně věřil tomu, že starobylá magie je mocnější než všechno, co zná, a že krevní pouto k jeho rodině je prostě mocnější než cokoliv, co by on sám dokázal vymyslet. Zkrátka oběť, kterou podstoupila jeho matka, patřila ke starým a mocným kouzlům, které působí dlouho a trvale. A Brumbál se tehdy spolehnul na to, že společný rod Petunie a Lily chlapce ochrání nejlépe a nejdéle, co bude možné. Zařídil to tedy tak, že pokud Harry dům svých příbuzných může považovat za svůj domov, Voldemort ani nikdo jiný mu v domě číslo 4 nebude moci ublížit a najít ho tam. Přesně to uvedl i v dopise, který tehdy nechal u malého Harryho na prahu domu Dursleyových. A později jedním hulákem dokonce tetě Petunii musel připomenout, že Harry jejich dům opustit nesmí. To se stalo v úvodu knihy Harry Potter a Fénixův řád, kdy se Vernon Dursley rozhodl, že Harryho z domu vyhodí poté, co se dozvěděl, že na Dudleyho zautočili Moskomorové, kteří nejspíše byli vysláni pánem zla, a celkem pochopitelně to považoval za obrovskou hrozbu pro sebe, svou rodinu, a na Harry mu zas až tak nezáleželo. Kdyby Harry věděl, že kouzlo jeho matky ho tam ochrání a že Voldemort nejspíše tím pádem nemůže najít ani Dursleyovi samotné, možná by tenhle argument pomohl. Celá tahle ochrana ale vznikla právě díky Brumbálově myšlence. Toto jeho rozhodnutí a starobylá magie tak zajistili, že Harry byl v bezpečí až do svých 17. narozenin, před kterým ho musel Fénixův řád odstěhovat do Doupěte. V den plnoletosti totiž ochrana jeho matky vyprchala, zřejmě to bylo proto, že v ten moment už byl dospělý muž a v ten moment už se musel všem nebezpečím ve světě čar a kouzel postavit sám. Všechny informace z tohoto videa pochopitelně vycházejí z knih a doufám, že jsem nevynechal nic podstatného, co by také trochu rozhodovalo o tom, že se Brumbál rozhodl zanechat Harryho u Dursleyových. I přes všechny tyto důvody stále považuji za trochu kruté, jak se Albus Brumbál zachoval, ale jak už jeho postavu známe, není zdaleka takový dobrák, jak si dlouhou dobu všichni čtenáři myslí. Všechno, co dělal, totiž víceméně směřovalo ke zničení Voldemorta a nutno přiznat, že jeho plány byly nakonec úspěšné, i když v nich bylo spoustu zádrhelů, hodně lidí přišlo o život a Harry prožil dlouhých 10 let v nepřátelském prostředí rodiny své tety. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, určitě napište nějakou podrobnost, která třeba vám v tomhle videu chyběla, anebo naopak něco, co vám třeba uniklo a díky videu jste se to dozvěděli. Budu se na vás těšit u další Potterovy hodinky a doufám, že se u ní společně všichni setkáme.